tenčí, jak je nafouklej. No co, nechce, to nechci. Úplně. Neponičím nějaký rožky nebo něco. Tak. Jdeme na to. První karta je Joey Keane, Authentic Rocky, do 999. Druhá karta je Red Fragment Jonathan Marchessault pro Vegas. Tady máme asi náš hit, uvidíme, kdo to bude. Pro Anaheim Ducks Teemu Selänne Framework, tak myslím, že nějaký smítka, to je taková stříbrná barva, nevím, jestli to bude třeba dolů. A tohle si myslím, že bude teda hitboxu, ty musíme, ty jsou ale krásný, tyhle framework. Pro Anaheim a pro San Jose myslím, že taky slušná trefa, a to je William Eklund, Rocky Sweaters, do 249. Pro Tampu jersey Viktora Hedmana. A Bannerier Anthony Beauvillier pro Islanders a TJ Oshie pro Washington Capitals. No, bohužel to tak bývá, když je tam ta framework, jak je to vlastně místo podpisu. Neřekl bych, že úplně špatný, tyhle se pohybují cenově docela vysoko. Jo, takže gratulace tomu, kdo měl Anaheim, po druhé za sebou Anaheim. A slušnou kartu, samozřejmě podepsaný Zegers byl malinko lepší, ale Selänne je super trefa. Takže tak, to byly rychlé SP Game Used.